Vážení členové svobodných, vážení příznivci, dámy a pánové, já jsem Jiří Kubíček, předseda krajského pražského sdružení strany svobodných občanů a vítám vás na našem dnešním shromáždění. O úvodní slovo bych poprosil předsedu strany svobodných občanů, pana Petra Macha. Evropská unie je dobrá věc, ne? Vážení přátelé, členové svobodných, příznivci svobodných a hlavně příznivci svobodné, nezávislé České republiky. Já děkuji všem, kteří jste vážili v této chladné době cestu sem na Hrad, abychom vyjádřili protest proti dvěma hanebným činům prezidenta Miloše Zemana. Tím jedním je samozřejmě podpis Eurovalu, smlouvy, která umožní vznik SM, která ji legalizuje, a tím druhým činem je sundání české vlajky. K tomuto sundání došlo dnes v noci, včera večer jsme to kontrolovali na těch stožárech zde za mnou, na prvním nádvoří před Matyášovou bránou visely mnoho desetiletí dvě české vlajky a v noci je sundali právě proto, aby na ten jeden stožár mohli vyvěsit vlajku evropskou. Jsme zde, abychom se proti tomu ohradili. Chtěl bych říct, abychom zde... Pane, Evropská unie je dobrá věc. Já prosím, nehádejte se nikdo s nikým. Evropská unie je dobrá věc. Nehádejte se nikdo s nikým a věříme, že ten náš protest zde proběhne naprosto poklidně. Zde během několika minut bude projíždět pan Barroso. Kdo máte pro něj vzkazy na různých cedulích, tak mu je určitě, až bude projíždět, ukažte. V 11 hodin pravděpodobně dojde k vyvěšení nejprve české vlajky s českou hymnou a posléze bude vyvěšována vlajka evropská. Vydržíme celý ten ceremoniál, řekneme k tomu své, jak vyvěšení evropské vlajky, tak se zde budou střídat řečníci, kteří budou vyjadřovat své i ke smlouvě SM. My budeme rádi, pokud zde s námi poklidně vydržíte a pokud zde ten protest s námi vyjádříte pokojně. Každopádně se všichni těšíme na okamžik, až opět tu evropskou vlajku sundáme a až zde bude opět vyvěšena vlajka česká. Vy jste nacionalista, pane. Vy jste nacionalista, protože Evropská unie je dobrá věc. Je založená na spolupráci a pomoci. Já předám nyní slovo panu místopředsedovi svobodných, panu Miloslavu Bednářovi. Vy lžete. Dámy a pánové, sešli jsme se zde proto, abychom vyjádřili svůj nesouhlas s vyvěšením vlajky Evropské unie, která právně ani neexistuje, na Pražský hrad. Pražský hrad není jen tak lidé, jaké místo. Pražský hrad je symbolem, je staletým symbolem české svrchovanosti a státní svobody. Pokud na tomto místě vlály jiné vlajky, než vlajka česká, než symbol český, nebo spolu s ní, vždy to znamenalo podřízenost a podmanění cizí mocnosti. Již Bismarck řekl, kdo ovládá Čechy, ovládá Evropu. Nyní jsme opět v takové situaci, kdy bohužel i nehlava státu souhlasí s takovým činem. My říkáme, tak jako říkali naši předkové, je to pouze pro tentokrát a my uděláme všechno pro to, aby to pro tentokrát trvalo co nejkratší dobu. Bubny a pištěly. Tak sněž. No, je to taková hudba, jako podobná. Ano. Jenom to... Dnes nedochází jen k vyvěšení vlajky Evropské unie na Pražském hradu, ale pan prezident se rozhodl podepsat i ESM, takzvaný Euroval. V této příležitosti si dovolím přečíst vám otevřený dopis prezidentovi republiky, ke kterému se přidal i náš předseda Petr Mach a řada našich členů. Vážený pane prezidente,
obracíme se na vás s naléhavou žádostí. Nepodepisujte změnu smlouvy o fungování Evropské unie, která legalizuje zřízení dluhové unie, takzvaný trvalý euroval neboli ESM. Během předvolební kampaně jste několikrát naznačoval, že máte vůči ESM značné výhrady. Jak jste sám řekl, měl bych velmi silné výhrady. ESM je o rozsáhlém transferu prostředků od zemí, které hospodaří, jakž takž rozumně, k zemím, které plýtvají. Na otázku, jestli by se Česká republika měla připojit k ESM, jste odpověděl jasné ne. Premiér Petr Nečas dodatek podepsal, obě komory parlamentu dali svůj souhlas s ratifikací, bývalý prezident Klaus odmítl smlouvu svým podpisem ratifikovat a nyní je tedy veškerá odpovědnost na vás. Tváří tvář krizi na Kypru, v Řecku a dalších zemích eurozóny vidíme jasně, kam společná měna směřuje. A kam budeme směřovat my, pokud se u nás bude jednou platit eurem. Ratifikaci eurovalu za Českou republiku považujeme za hazard. O zavedení eura u nás může rozhodnout Evropská unie i bez nás. Nemáme na rozdíl od Velké Británie a Dánska trvalou výjimku z eura. Svým podpisem trvale změníte podmínky fungování eurozóny a připravíte půdu proto, abychom byli jednou nuceni platit stovky miliard eur za cizí dluhy. Závazky vyplývající z ESM mohou v takovém případě přijít průměrnou českou čtyřčlennou rodinu až na 140 tisíc korun. Slíbil jste, že budete svůj úřad vykonávat v zájmu všeho lidu. V čím zájmu je podpis ESM? Nehleďte jen na momentální přání předsedy Evropské komise Manuela Barrosa a myslete na to, že za svůj případný podpis ponesete jednoho dne plnou odpovědnost. Prosím vás, držte se svého svědomí a změnu pravidel fungování EU nepodepisujte. S úctou Petr Mach, předseda Strany svobodných občanů, Pavel Kohout, spoluzakladatel společnosti Partners, Štěpán Pírko, předseda představenstva společnosti Koloseum, Patrik Nacher, autor projektu Bankovní poplatky, Vít Jedlička, předseda reformy CZ a jak jsem se díval dnes na internet, i pomocí rychlé petice se připojili k tomuto otevřenému dopisu stovky z vás. Děkuji vám. Nyní bych rád o slovo požádal místopředsedu Strany svobodných občanů, pana doktora Pejna. Dobrý den, dámy a pánové. Mnozí upoutali pozornost k tomu, zda má či nemá viset na Pražském hradě evropská vlajka. Já bych v této chvíli rád obrátil pozornost malinko jiným směrem. Pokud jste navštívili Pražský hrad v předchozích dnech, určitě jste postřehli, že na obou těch památných sloupech, které byly styčeny za prezidenta Masaryka, vlála česká vlajka. Dnes už tam není. Jedna česká vlajka se ještě vrátí a ta druhá se na stožár už nevrátí. Rád bych upoutal pozornost k té stažené vlajce, která už nebude vlát na Pražském hradě. Ta vlajka by měla být schována jako památka na dnešní den, kdy byla stažena ve prospěch vyšší moci, která vstupuje do naší země. Nedemokratické režimy nemají rády symboly. Pokud by někdo chtěl polemizovat o tom, zda Evropská unie je nebo není demokratická, tak jazykem, který se smí používat v Bruselu, se tomu říká demokratický deficit. Je to to samé jako nedemokratický autoritativní režim, akorát je to řečeno diplomatičtěji. O tom se při kávě hovořit smí, hovoří se o tom už 30 let, ale nikdo ani v nejmenším nemá vůli demokratický deficit nahradit nějakým smysluplným politickým systémem. Tedy ta sundaná vlajka je pro nás symbolem.
Mimochodem, autoritativní režimy se bojí každé pokojné demonstrace, která se koná, vzpomeňte na 17. listopad, jak tam lidé volali, máme holé ruce. Podívejte se, jak je vyklizené náměstí, jako kdybychom chystali nějaké nebezpečné věci. Všechny autoritativní režimy nasazují proti pokojným demonstracím policii. Proč se bojí těch symbolů? Protože symboly vyvolávají pozornost lidí, symboly sjednocují vůli lidí, symboly vyvolávají lidové iniciativy. A já bych vám chtěl přečíst dopis, který byl dnes dopoledne odeslán do kanceláře prezidenta republiky a který se týká právě té sundané vlajky. Já ten dopis mám tady ještě v papírové podobě a po skončení tohoto setkání ho předáme do podatelny v kanceláři. Vážený pane prezidente, dnes jste vyvěsil na Pražském hradě vlajku Evropské unie na místě, kde obvykle vlála česká vlajka, kde i v budoucnu mohla česká vlajka být. Rádi bychom vás poprosili, zda byste nám mohl darovat vlajku České republiky, která na tomto místě naposledy vlála. Jedná se o historický exemplář, který by neměl být zapomenut jako památka na tento den. Není-li možné, abyste nám tuto vlajku daroval, prosíme, aby byla alespoň označena a uschována odděleně v archivu kanceláře prezidenta republiky jako historická památka. Děkujeme, za svobodné je tady podpis. Ta vlajka by měla být uschována nejlépe v Národním muzeu, jako památka na to, jak jsme sundali symbol české státnosti z Pražského hradu. My věříme, že česká vlajka a právě ta, která dnes zde bude chybět, že jednou znovu zavleje na Pražském hradě, a proto se ptáme, pane prezidente, kde je ta vlajka? Pravda zvítězí. To je právě ten otazník na demokratičnost Evropské unie. Dík. Já bych rád využil teďko chvilky. Já bych teď rád využil chvíli k tomu, než zde vztyčí modrou evropskou vlajku. My ten okamžik využijeme samozřejmě k tomu, že vztyčíme vlajku náhradní českou, tak abychom to alespoň částečně vykompenzovali. A já bych vám rád přečetl, proč vlastně se Česká republika, proč vlastně neuznává Česká republika modrou vlajku Evropské unie jako oficiální vlajku. Vlajka Evropské unie, stejně jako hymna, byla součástí Evropské ústavy, která byla ovšem v Evropě odmítnuta. Byla nahrazena Lisabonskou smlouvou, která de facto význam vlajky jako symbolu Evropské unie zrušila. Některé státy Evropské unie se proto v dodatku k Lisabonské smlouvě v rámci prohlášení připojenému k závěrečnému aktu mezivládní konference, která přijala Lisabonskou smlouvu, rozhodli a dohodli a podepsali společné prohlášení, kterým tuto vlajku uznali. Bylo to Belgie, Bulharsko, Německo, Řecko, Španělsko, Itálie, Kypr, Litva, Lucembursko, Maďarsko, Malta, Rakousko, Portugalsko, Rumunsko, Slovinsko a Slovensko. Společně prohlásili, že vlajka znázorňující kruh 12 zlatých hvězd na modrém pozadí, hymna vycházející z ódy na radost, z 9. symfonie Ludvíka van Beethovena, heslo jednotná v rozmanitosti, euro jako měna Evropské unie a 9. květen jako den Evropy pro ně zůstávají i nadále symboly sounáležitosti občanů Evropské unie a jejich svazku s ní. Česká republika
se k tomuto prohlášení nikdy nepřipojila a v podstatě v kontextu Lisabonské smlouvy tedy není evropská vlajka oficiálně uznávaným symbolem Českou republikou. To na zdůvodnění, proč nám vadí vyvěšování vlajek Evropské unie v podstatě na všech úřadech České republiky a nakupování těchto vlajek z veřejného rozpočtu. Svobodní již déle než rok mají akci petiční Sundejte vlajky, kterou poukazujeme právě na toto nesmyslné vyvěšování vlajek na úřadech České republiky a požadujeme jejich sundání. Dnes naše snaha bohužel vrcholí vyvěšením vlajky Evropské unie na Pražském hradě. Jsem rád, že jsme se zde dnes zúčastnili v takovém počtu. Jsem rád, že tolik členů a příznivců svobodných se dostavilo, i když jsme po včerejšku promrzlí. Většina svobodných totiž včera sloužila před finančními úřady, kde jsme upozorňovali na neefektivitu některých daní, hlavně těch, u nich výběr paradoxně stojí víc, než se vybere. Svobodní dlouhodobě konzistentně upozorňují na to, že je potřeba snížit daňovou zátěž a snížit přerozdělování. Jsem proto rád, že i po včerejší celodenní akci jste našli síly zúčastnit se našeho dnešního neméně významného shromáždění. Já bych ještě nyní poprosil, než celý ceremoniál začne, než začne celé představení, místopředsedu Strany svobodných občanů, pana Bednáře, o další vstup. Děkuji. Dámy a pánové, to, že dnes zmizí česká vlajka z Pražského hradu a bude nahrazena jinou vlajkou, to není jen taková ukázka symbolická, i když ten symbol má dalekosáhlý význam, znamená vlastně podmanění našeho státu jiné mocnosti, na jejíž jednání nemáme téměř žádný vliv. Tato mocnost, Evropská unie, je svojí podstatou od svého počátku, a to zdůraznuji, protidemokratickou. To se projevuje nyní a i nedávno, kdykoliv bylo lidem, občanům umožněno, aby v referendu vyjádřili svoji vůli, bylo to jasné ne. Proto Evropská unie již se vyhýbá referendum. Referendum je pro Evropskou unii sprosté slovo, hlas lidu je sprosté slovo, hlas lidu a demokracie se v zásadě nepřipouští. Tedy není to pouhý demokratický deficit, je to protidemokratická podstata Evropské unie. Svobodní to vidí naprosto opačně. Referendum, hlas lidu, svoboda je to, proč jedině má smysl žít a mít svůj stát. A my uděláme všechno pro to, aby se svoboda na toto území, a nejen na toto území, ale do celé Evropy opět navrátila. Děkuji, pane profesore, a prosím dalšího místopředsedu Strany svobodných občanů, pana Karla Zváru, aby je on nás přišel pozdravit. Děkuji. Ona se jim ztratila modrá vlajka. Tak dobrý den. Já bych chtěl připomenout, že asi všichni víte, že pro svobodné není požadavek na vystoupení z Evropské unie samoučelný. Jde v zásadě o odvozený požadavek z naší snahy o zajištění osobní svobody jednotlivců. Evropská unie posouvá rozhodování o našich životech a o našem majetku zase o jednu úroveň výš. Ve chvíli, kdy jste v obci a o vašem majetku, případně o vašich daních a o tom, co se z vašich peněz bude ve veřejné správě dělat, rozhoduje starosta, tak je to člověk, kterého znáte, kterého potkáváte na ulici, kterému můžete vyčinit, že opravuje silnici jen před svým domem a na ostatní části obce kašle.
ve chvíli, kdy jde o rozhodování na větším území, jako je například Česká republika, celý stát, tak se ti lidé alespoň ještě dokáží domluvit, mají společnou kulturní historii a v zásadě vidí, kam ty peníze alespoň jdou. Ve chvíli, kdy o nás rozhoduje Evropská unie, tedy umělé soustátí, které distribuje veliké peníze z našich kapes, tak vlastně vůbec nedohlédneme, kde všude se naše prostředky používají. Z českých peněz může být financována nějaká socha ve Španělsku, ze španělských peněz zase rekonstrukce parníku na Vltavě. Jak jsem už říkal, můj vstup měl zdůraznit, že pro nás, pro svobodné, je vystoupení z Evropské unie odvozeným požadavkem. Děkuji vám. Děkuji panu Zmárovi. Vidím, že zatím modrá vlajka vztyčená není. Asi nemůžou najít, možná jich mají málo. Rád bych vám přečetl takový příspěvek, který mě na internetu zaujal od politického komentátora pana Háze, který píše, proč takové debaty o evropské vlajce? Evropa žádnou vlajku nemá. Vlajka a hymna byla jedna z mála věcí, které vypadly z Evropské ústavy, když potom, co jí Francouzi a Holanďané odmítli, prošla mixerem a byla znovu složena a změnila se na Lisabonskou smlouvu jako údlitbu těm, kdo evropský stát s ústavou, vlajkou a hymnou nechtěli. Evropa žádnou oficiální vlajku a hymnu nemá. Není to nic než kus modré látky s kolečkem jakýchsi zlatých pěticípých hvězdiček. Mluvit by se mělo spíš o Evropském stabilizačním fondu, protože se opět Evropanům a České televizi a ostatním českým médiím podařilo odvést pozornost od podstatného k hloupému. Evropská vlajka není nic než téma pro vtipy. Proto bych byl rád, aby jsme dnes zmínili i téma ESM, Evropského stabilizačního mechanismu, a poprosím Radima Smetku, aby nám krátce o tomto tématu něco řekl. Dobrý den. Všiml jsem si v posledních dnech, že se v televizi opakuje a v médiích SM a mnozí lidé stále nevědí, co to vlastně je. A dokonce pan prezident to zlehčoval, že nás se to vlastně netýká, protože nemáme euro. A jelikož máme povinnost euro přijmout, tak se nás bude týkat i ta povinnost, i ty povinnosti, které z ESM vyplývají. Dnes můžeme být rádi, že ještě euro nemáme, ale bohužel jsme se zavázali jej v budoucnosti přijmout, což znamená, že dříve či později tak Evropa rozhodne a my ho budeme muset přijmout, pokud si nevyjednáme nějakou výjimku. Pokud euro přijmeme a pokud pan prezident Zeman podepíše SM, tak to pro nás bude znamenat téměř 400 miliard korun, které budeme muset poslat na sanování nezodpovědných států, zejména v jižním křídle Evropy, ale kdo ví, možná také třeba Belgie. Já nevím, jestli si představujete tu částku těch 400 miliard. To je téměř polovina českého státního rozpočtu. Téměř polovina toho, co stát za rok vybere na všech daních. My dnes máme problém snížit deficit, který je kolem 100 miliard, někdy 150 miliard, snížit ho na nulu. A ta představa, že bychom najednou měli další dluh ve výši 350 miliard, to je úplně neuvěřitelná částka, kterou si zkrátka Česká republika nemůže dovolit. A nevím, kde na ní Česká republika vezme. Toto by měl mít pan prezident Zeman zejména na paměti, až bude SSM podepisovat. Děkuji. Nebo zrušení České republiky, ne? Má být Evropská unie federální stát? Jaká Česká republika? Co to sem pletete?
Už je tady zase. Ironie, pane Kríde. Strana svobodných občanů dlouhodobě propaguje vystoupení České republiky z Evropské unie. Předseda Petr Mach o tom dokonce napsal knihu, ve které popisuje praktické kroky, které je potřeba, které Česká republika musí udělat k tomu, aby z Evropské unie mohla vystoupit. A upozorňuje na smlouvy, které jsou v platnosti a které nám zaručují, že nebudeme v žádné izolaci. Strana svobodných občanů na svém e-shopu prodává i takovouto sadu přelepek na SPZ, registrační značky vozidel, kde si můžete své hvězdičky přelepit a můžete tak vyjadřovat každý den svůj nesouhlas se členstvím České republiky v Evropské unii. Přinesl jsem zde dnes 100 sad těchto přelepek, jsou zde volně k dispozici. Na konci shromáždění si je určitě můžete pozbírat. Nyní bych rád předal slovo předsedovi strany svobodných občanů, panu Petru Machovi, který nám pravděpodobně okomentuje ceremoniál, který právě začíná. Vy, co nevidíte na první nádvoří, tak tam stojí opuštěný prezident Zeman a na někoho čeká. Pravděpodobně touto cestou za minutu bude projíždět limuzína pana Barrosy. V ten moment mu můžete ukázat, vy co máte nápisy, ať v češtině nebo v angličtině, a nebo mu můžete vyjádřit jakýmkoliv způsobem, co si myslíme o té jeho akci, o tom, že chce zde se Zemanem vyvěsit evropskou vlajku. My jsme zde stáli zhruba před 4 lety, kdy se schvalovala Lisabonská smlouva a snažili jsme se zuby nehty zabránit tomu, aby byla Evropská unie změněna Lisabonskou smlouvou. A tento boj jsme prohráli. Evropská unie ignorovala přání Francouzů, kteří v referendu odmítli Evropskou ústavu, ignorovala přání Nizozemců, kteří odmítli Evropskou ústavu. Tato Evropská ústava v sobě zahrnovala ustanovení o tom, že evropská vlajka je oficiálním symbolem EU. Na přání Francouzů a dalších byla tato slova z té smlouvy vypuštěna a do té smlouvy, která se poté nazvala Lisabonská, tak tam už je napsáno, že za evropskou vlajku, tu vlajku s hvězdičkami považuje jenom pár vybraných států a je to tam připojeno jenom takovým protokolem. Já už vidím blikat motorky, takže každou chvilku asi ten pan Barroso projede. Očekáváme, že zazní česká hymna jako první a bude vyvěšována na jeden ze sloupů česká vlajka. Pravděpodobně ta, co byla sejmuta ostudně dnes v noci a poté pravděpodobně za zvuku Ódy na radost bude vyvěšována vlajka.